Pěkný den. Dnes jsme se sešli zase si zavařit. Dneska budeme mít pomalý hrnec TESLA S900 Plus s integrovanou sondou. To je základní novinka, která vlastně se objevila v rámci pomalých hrnců. Je to klasický pomalý hrnec, který známe s lepším ovládáním pomocí otočního knoflíku. Můžeme mít 3 úrovně vaření, hodně pomalé, pak střední, rychlejší vaření, a nebo v rámci sondy pak můžeme pracovat spolu sondy jako s temperaturou. Další výhod je, že tady máme tlačítka na udržování teploty, čili když se to dovaří, tak to udržuje stále v určité teplotě, a nebo při vaření sůlí můžeme použít další takzvanou hold temperaturu. Je to, že vlastně hrnec hlídá stálou teplotu té vodní lázně právě při vaření sůlí. Dnes si teda uvaříme takovou věc, pomalé hrnci S900, a to bude trhané maso z hovězího masa. Mám tady krásné hovězí maso, přední, plecko, krk, ideální takový to, co se dá pak krásně dělat. U toho zadního masa máte dlouhý takový svaly a ono to musíte třeba přeseknout. Toho předního jsou ty svaly, je taková kratší. Takže mám tady zhruba půl kila hovězího masa a uděláme si marinádu. Začnu tím, že si tam dám nějakou barbecue omáčku, nechám na vaší chutí. Další věc, používám dijonskou hořčici. Zhruba na tohleto množství lžičky. Další věc bude 2 stroužky česneku nadrcený, trošku zauzené papriky, takže toho hovězího pastrámi je většinou uzená chuť. A tady mám kořenící přípravek, který je mírně pikantní a taky má v sobě uzenou sůl. Tohle vše promíchám a jde se mi taková marináda. Tak a můžu začít pracovat. Dám maso, popsypu velkou nebo 2 malýma cibulema nakrájenými na vidličky nebo na kolečka. Jenom jemně osolím, v případě toho koření dáváte méně, protože když pomalu vaříte, ta chuť, jak si dlouho se to vaří, tak se je úplně jináková, než když vaříte klasicky. Jemně opepřím, potřu to maso takhle celý a ono se to vlastně bude pomaličku dělat, takže se to dostane úplně všude, i pod maso. Tak, včerejší vývar, tak to jako všechno podlivu. Na to množství zhruba deci, stačí ho málo. Výhoda tohohle hrnce S900 je, že má uzavíratelnou poklici. Budu se snažit kýchnout sondu do masa. Nastavíme si hrnec. Vybereme si pomocí otočného hledače temperaturu. Potvrdíme pomalé vaření, střední nebo rychlé. Záleží to, co budeme preferovat. A konečnou teplotu. U toho hovězího masa se snažím dostat tu teplotu co nejvíc. Takže vlastně nějakých 98-99 stupňů. A když bych chtěl od toho odejít, aby se mi to udržovalo, než třeba přijdu, když půjdu ráno do práce, zapnu to a nevím, kdy přijdu, můžu si zmáčknout plán, kdy mě to pak přejde do toho uchovávacího režimu, budu mít stále teplé, anebo to jenom jednoduše odstartuji. Teď nám to ukázalo, že máme maso, které má 15 stupňů. 90 celý bude konečná teplota a hned se začíná vařit. Výhoda na tohle hrnce především je právě ta vpichová sonda, kdy si to píšete do toho masa a svým způsobem si hlídáte kvalitu toho produktu, který chcete, abyste ho vyvezl. Nestane se to, když nevíte ten přesný čas, tak se nestane to, že byste to třeba rozvařili zbytečně nebo nedovařili. Tak, a hned jsem právě dovařil. Máme to v režimu Keep Warm, čili udržování teplotě, takže ho můžeme vypnout. Tak, zkoušíme. Měli jsme to na sondu, tak jak jsem říkal, ta sonda nám to bezpečně pohlídala, tak si myslím, že to maso se podařilo. Tak.
jenom zkontrolujeme. Jo, vypadá to dobře. To trhané maso nejčastěji potkáváte asi v burgeru. Takže i ty první nápady, jak ho podávat dál, tak vlastně budou à la burger. Jako povedzme, jsem si zemka přidal další multifunkční hrnec, který je vlastně grill M90. Malo natáhnuté, budu na tom opíkat bulky, poněvadž bulka bývá vždycky opečená. Tak zkusíme si vytáhnout to maso. Asi jako je čas, abych se mi to vešlo do misky. Vždycky je lepší ochutnat. Trošinku přisolím. A za to, že to bude do budu, tak nebudu moc solit. A nechám ho krásně té marinádě kouřovým aroma. Paprika vlastně dělá svý ten kouřový nádech, tam je cítit. Tak a na tom našem multifunkčním grillu M90 tak si teď opečou ty housky. Pečuje zhruba na 180, aby se zase natřipávají, když dáte větší teplotu, tak aby se rovně propekly a spíš prohřály, aby pak, když budete jíst, tak aby byly teplé. Tak, jemně opečeno. Teď tam dám trhané maso. Do prvního dám salátkový slav. To je ta netradiční věc. A do druhého přidám teď na to maso tzatziki. Řecké tzatziki. Kde naberu trošinku cibule a té šávy a udělám si to maso takový šťavnatější. Udělám si takový double. Biden dám kyselé okurky, burgerový pěkně, aby to bylo šťavnatý. A na to tzatziki přidám koleslav červený, tento podám. Tak. Krásný, dva zajímavý netradiční burgery jsou připraveny. Dobrou chuť. Co dál s daným masem? Ukázali jsme si netradiční burgery. Teď si uděláme takovou à la českou klasiku, ne párek v rohlíku, ale trhané maso v rohlíku jako hot dog. Mám tady dvě hostičky. Maso jsem si natrhal, přidal jsem do toho zase šťávu s civilí a budeme plnit. Takže děláme si první variantu, kde potřebujeme majonézou, spodek trošku dijonské hořčice a dáme maso. A samozřejmě, když je to už takový poloamerický styl, tak tam dáme koleslav třeba nebo jiný salát. Takhle máme jeden hot dog. Teď si uděláme druhý, kde potřebujeme opět housky majonézou. Je to taková ta masnota, která prostě mám zvláštní to pečivo. Opět hořčici, koleslav, ale bílé zelí, zase naplněn masem. Si bude udělat svý právě v tom. A jakou kočičku takové kyselou. I co nemůžou být bez síra, tak samozřejmě můžu si to zasypat ještě sírem, ale myslím si, že i takhle by to mohlo stačit. Takže teď máme krásný jídla, netradiční hot dogy z trhaného hovězího masa. Dobrou chuť. Tak a další recept na trhané maso, který jsme si udělali v Pomalém hrncu S900 TESLA, tak máme zase netradiční hovězí maso à la Knedlo vepřozelo. Čili možná jsem si trošku zelí, kysanýho, takže takhle
Dáme doprostřed. Bramborové špalíčky. Prostě se mi líbí víc, když jsou takové knedlíky nakrájení, než když je pak máte na kolečka a mají kolikrát divnou barvu. A dáme hovězí maso. Možná někteří řeknou, ježiši, hovězí maso se zelím. Ale garantuju vám, že to je velmi zajímavá chuť. Že nám to budeme chutnat. A ještě to předejeme výpekem, tou šťávičkou. Tak. A máme knedlo vepřo, zelo, pod titulem Knedlo hovězí. Jo. Dobrou chuť. No.